Čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska bychom si postavili školní autobus, takový ten klasický americký školní autobus, žlutej, který jezdí ve všech filmech a úplně všude prostě. Já opět budu stavět rychle, protože aby mě tam zase někdo nebrečel, že to stavím pomalu a že omg, jak ti to může trvat 7 minut, stejně jako u toho tanku minule. Takže postavíte si normálně kola, takhle jak jsem je postavil já, mezi nima je mezera tuším 7 bloků, ale teď se nejsem jistý, to si nějak spočítáte, nebo to nějak prostě uděláte si to, jak dlouhý chcete. Pak postavíte podvozek z pískovcových bloků, jak jsem to postavil já, a nebo kdybyste měli černý, tak z černých, ale bylo by to jako lepší kontrast těch barev, ale bohužel nemám černý. Takže postavíte takhle a kolem dokola postavíte žlutou vlnu. Pak umístíte dveře, které jsem si teda zapomněl vzít. Takže ty umístíte jeden blok tady před kolo, anebo prostě jakoby kam chcete. A tady umístíte dva bloky, nebo jakoby, no, za kolo prostě takhle. Dělal jsem to dobře, nebo to jsem dělal pičovinu? Ne, dobrý. Ona je to kapota totiž dlouhá dva bloky, já jsem jim udělal jenom jednu. Takže kapota je dlouhá dva bloky, sem nablijete takhle sklo, jako windshield, nebo jako teda prostě no, přední okno. Sem můžete dát zase mřížku a dáte si dokola tady normálně v okna, aby to bylo jako poznat, že to je autobus, protože ten samozřejmě to takhle nějak zhruba má. Tak, na kola umístíte zase tady takhle jako pokličky, nebo prostě, jak to mám říct, prostě tlačítka. A dokončíte celou stavbu tímto. Takže prostě opět půl bloky, jakože slaby, nebo jak se to tady jmenuje. Tak to dokončíte. A to by bylo všecko asi z téhle stavby. Můžete tam dát třeba i cedulky, že popíšete jakože školní autobus nebo tak nějak, ale to už je čistě jenom na vás. Takže máme postavený školní autobus, který vypadá zhruba takhle. A já vám děkuju za sledování, zatím zdarec.